Co se děje s naším tělem, když špatně spíme? Negativních dopadů je spousta. Pojďme se na pár z nich podívat. Rapidním způsobem se zvyšuje riziko infarktu, slábne naše regenerace a s tím souvisí horší výsledky při cvičení a posilování. U mužů nastává problém s testosteronem, který při nedostatku spánku rapidně klesá, což v praxi znamená, že náš testosteron bude klidně na úrovni člověka staršího o 10 let. U žen se zhoršuje nálada a příznaky PMS. Zvyšuje se také riziko zranění a většího oxidačního stresu. Viditelné následky poznáme i na kognitivních funkcích. Zhoršená koncentrace, špatná flow, problém s disciplínou a celkově nízká životní energie. Ideální čas, který bychom spánku měli věnovat, je 7,5 až 8 hodin denně. Kvalitu spánku můžete maximalizovat více způsoby, jako je například nejíst 3 až 4 hodiny před spaním, blokace modrého světla 2 hodiny před spaním, a nebo také kvalitní magnézium v aktivní formě s vysokou vstřebatelností. Herbalus Magnézium pro spánek splňuje všechny tyto kritéria a navíc je obohacen o vitamin B6, chmel otáčivý, L-tryptofan a kozlík lékařský, tedy látky, které také zvyšují kvalitu spánku.